Thank you.
Thank you.
bude poslední song, který se jmenuje Neděle. Na středu prcáme, bude pondělí.
Takže co říkáte, to byl slušný rázez. Jo. Jsou tu bratři z Novýho Boru a slušný rázez. Takže teď bude malinká přestávka a po nich přijde skupina Terto. Trošku H struny bude tady. No a dál se uvidí. Takže se dobře bavte a bude Terto. Fascista!
No!
Díky lidi, je to super. Koukáme, posloucháte, všichni se hrozně daleko, ty. Takže my si dáme další veselou věc. Pro bolest. A když pro bolest, tak zvesela. Thank you.
do ciebie publika, do Sebania.